Jmenuji se Ondřej Sáček a jsem obsluha tohoto traktoru. Traktor využíváme v dopravě aplikaci digestátu při setí obilovin a cukrové řepy, také při polních pracech, jako jsou podmítky nebo podrývání. Při nastavení traktoru dbáme na správné dotížení a správné nahuštění pneumatik, tak aby trakce traktoru byla co nejlepší. Správným nastavením jsem si vyjezdil pro podnik 118 000 korun a za mě jsou traktory John Deere prostě top.